Zdarec, přátelé, vítejte u dalšího videa a dneska, věřte nebo nevěřte, si budeme i tak trošku povídat o Cardánu a o kosmosu. Jdeme na to. Já si myslím, že většina z vás, kteří jste na tomhle kanálu, většina lidí z té komunity moc dobře ví, co je Cardano, většina z vás ho drží, pojďme si to nějakým způsobem v rychlosti shrnout pro ty ostatní. Za vznikem Cardana stojí mimo jiný Charles Hoskinson, což byl jeden ze spoluzakladatelů Etherea. Pak tam vzniklo v poměrně jako velkému problému mezi právě Charlesem a Vitalikem. Vitalik si přál, aby Ethereum dál fungovalo jako neziskovka, jako Ethereum Foundation, zatímco Charles chtěl, aby se z Etherea stala company, která prostě bude vydělávat prachy, bude to prostě klasická firma. V tuhletu chvíli došlo k ostržení. Charles si založil vlastní firmu, která vlastně začala vyvíjet Cardano a je to teda firma, která samozřejmě na konci každého roku chce vykázat nějaký kladný čísla, nemá to nic společného s neziskovkou, to je věc číslo 1. Cardano byl jeden z prvních proof of stake chainů, který opravdu jako fungovaly. Staking na Cardano funguje dobře, navíc uživatelé tam mají možnost, že mezi těma jednotlivými periodama můžou s těma tokenama nakládat. Otázka, jestli to dobře je nebo není, nicméně uživatelsky je to každopádně sexy. Cardano má naprosto skvělou komunitu, to musím v té chvíli jako smeknout klobouk, když se podíváme do české Cardano komunity, tak je plná chytrých, skvělých lidí, jako je Jarda Tesář a tak dále. Jsou to lidi, kteří drží ten celý projekt, celý ten blockchain, tak celosvětově ta Cardano komunita doopravdy toho vydrží hodně, podrží ten vývojářský tým i ve chvíli, kdy to doručení není úplně tak rychlý, jak bychom si asi všichni tady v kryptu nějakým způsobem představovali. No a Cardano, aby bylo interoperabilní, aby zasáhlo širší publikum, tak samozřejmě je potřeba, aby s tímhletím pracovalo a k tomu slouží sidechainy, tedy nějaký postradní řetězce druhé vrstvy na Cardano. Sidechain, který je EVM kompatibilní, to znamená, že můžete komunikovat s Etherem, můžete si přeposlat prostředky, je to daleko snazší pro uživatele nebo pro vývojáře, aby nasazovali aplikace, které mají na Ethereu, protože ve chvíli to je EVM kompatibilní, tak se jim ten kód přenáší mnohonásobně snáš. Ale minimálně jeden ze sidechainů by mohl být v budoucnu navázaný i na kosmos a to mi přijde naprosto fajn. Jedná se o sidechain nebo o projekt World Mobile Token, ale můžeme si o tom myslet jako co chceme. Myšlenka tohoto projektu je taková, že bych chtěla decentralizovaně lidem zase někde v Africe nabízet internetové připojení, to znamená, že ty validátoři, kteří by tam byli, tak by vlastně jako sdíleli to svoje připojení, zároveň by tím zabezpečovali tu síť. Nechme asi myšlenku World Mobile Tokenu trošku stranou, nicméně ten sidechain by měl být postavený na Cosmos SDK a s největší pravděpodobností by do sebe měli zaimplementovat i IBC, to znamená, že by se ten sidechain by se stal jakýmsi mostem mezi Cosmos ekosystémem a mezi Cardano ekosystémem. Mohli byste normálně si posílat prostě na Kepler, z Keplera na jinou peněženku, známe to třeba z případu Evmosu, kdy prostě máte EVM adresu a máte Cosmosí adresu. Stejně by se všechny ty transakce na tom World Mobile Tokenu finalizovaly na Cardano, takže by sdíleli zabezpečení toho Cardana, ale byl by to jeden z těch vstupních dvířek mezi těma dvouma ekosystémama. Co je za mě bullish? Za mě není možná bullish ani tak to technologické pojetí toho, že tady budeme mít možnost posílat si IBCčkem nějaké svoje peníze na Cardano anebo zpátky. Za mě nejvíc bullish to, že o tom mluví i ten Charles, který veřejně v několika rozhovorech řekl, že Kosmos je dneska ten nejoblíbenější ekosystém, který roste a který mu dává smysl a proto velmi podporuje to, aby se to IBCčko zaimplementovalo, dokonce i Charles s jeho firmou by měli mít nějaké vazby na ten World Mobile Token, měli by tam pomáhat s nějakým vývojem. Mluví se o tom, že možná by pracovali ještě na dalším sidechainu, který by mohl být IBC kompatibilní. Nicméně mně prostě bullish přijde to spojování těch komunit, že zakladatel Cardana neřekne, hele, my nic nechceme, nikam nejdeme, prostě Cardano je the best a hotovo. Ne, zakladatel Cardana otevřeně řekne, já si myslím, že teď hodně lidí používá Kosmos, je pro ně sexy, chtějí ho a je oblíbený, tak pojďme pro to něco udělat. A
To, že samozřejmě tam musí být nějaký to technický zázemí toho IBCčka a tak dál, bez toho by to samozřejmě nešlo, ale daleko víc bullish mi právě přijde propojování těch komunit. Sice je pěkný, že si budeme moct poslat peníze z Cardano na Kosmos, z Kosmosu na Cardano, otázka je kdy, ale daleko víc bullish a daleko větší radost mám z toho, že vlastně propojíme nějakým způsobem ty komunity toho Cardano s tím Kosmosem, dovolíme jednomu, aby nahlídnul do toho druhého ekosystému, aby ty lidi spolu mluvili, aby společně vytvářeli nějaký nový projekty. A tohle to mi vlastně na celé interoperabilitě přijde úplně to nejhezčí. Ne to, že můžete používat miliony jako bridgeů a přeposílat to z různých chainů na různé chainy a ze sidechainu na sidechainy. To je sice krásný, ale pro hodně lidí je to poměrně technicky náročný, ale to, že zatím stojí nějaké to spojování těch komunit a lidem se otevírají nový obzory, to mi přijde strašně fajn, takže držím Cardano a World Mobile Tokenu pěstí, aby se jim to povedlo a aby ta brána mezi Kosmosem a Cardánem byla co nejrychlejší, protože to každopádně může celému kryptoprostoru prospět. Přátelé, mějte se fajn a uvidíme se opět u dalšího videa. Do té doby na sebe buďte hodní. Čau.